Tak, dobrý den dneska na kanál YouTube, na kanále Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás pár dobrých rad, jak hrát dobrý tah. Dobrá rada je jako dobrý přítel. Když ho potřebujete, tak stojí vedle vás a přispěchá na pomoc. A možná některá moje rada vám pomůže zahrát dobrou partii a možná vám pomůže najít správný tah. A dnes se podíváme na pěkné příklady. První rada, a ta je strašně důležitá, že každý tah, ale opravdu každý tah, musí mít význam. Nejlepší je po vašem tahu si říct, co ten tah pro vás odpracoval, proč jste ho hráli. Třeba dal jsem do hry figurku, bránil jsem, ustoupil jsem, napadl jsem, přemístil jsem, prostě nějakým slovesem si ten tah oslovte. A to má obrovský důvod, protože když na svůj tah nenajdete správné slovo, které se vám bude líbit, tak potom ten tah není dobrý. Když vy sami mu nerozumíte a když vy sami ten tah nepojmenujete, tak ten tah nemůže být pro vás dobrý. A to funguje už i v době, kdy si tah vybíráte. Další tah, další pravidlo, jak najít správný tah, je nehledejme zbytečně nejlepší tah. Stačí zahrát dobrý tah. Když budeme hrát dobré tahy, partii neprohrajeme. A když hledáme nejlepší tahy, tak nám to stojí čas, energii, práce a stejně čím déle přemýšlíme, tím na konci zahráme ten nejslabší tah. Stačí zahrát dobrý tah. Třetí pravidlo, které je opravdu a ještě jednou opravdu moc důležité, že když nevíme, co hrát, když stojíme v těžké pozici, když se bráníme, když opravdu nevíme, tak nehrajeme pěšcem. Protože každý tah pěšcem udělá nějakou pěšcovou slabinu. Ano. A možná se z těch těžkých pozic dostaneme. Možná dostaneme šanci a soupeř nezahraje ty nejlepší tahy a my budeme zpátky v partii. Ale nechceme být zpátky v partii s novými pěšcovými slabinami. Tah pěšcem vytváří někde nějakou pěšcovou slabinu a už nejde zpátky vrátit. Tohle to je strašně důležité a já věřím, že všichni jsme si partii prohráli, že jsme táhli pěšcem zbytečně a na tento tah jsme to prohráli. A poslední pravidlo je takové zvláštní, možná neznámé nebo možná nepochopené, ale vypadá pěkně. Říká, že když máte dobrý tah, tak s ním nespěchejte. Ono to je divné, protože hledáme dobré tahy a přeci hledáme dobré tahy proto, abychom je zahráli. Ale sami na příkladech uvidíte, že když je dobrý tah postavení, tak to je jako hrozba. Pořád je ve vzduchu, ale když o ten dobrý tah nepřijdeme a je tam stále, tak ho můžeme zahrát o trošku později, když už nebude dobrý, ale bude výborný. A na to všechno se podíváme. Podíváme se na první diagram. A tohleto pravidlo je opravdu strašně důležité. Tímto pravidlem se zlepšíte a budete hrát o hodně lepší šachy. Prostě každý tah si musíte pojmenovat, co děláte. A tahleta pozice je překrásná. A teď vám ukáží, jak asi bílá přemýšlela. Chtěla zahrát, nebo zahrála tah dáma F2. A řekla si, co já dělám? Naprvé napadám na F7. Kdyby třeba zahrál dáma F2 a soupeř třeba zahrál z B6, tak vezmu a dám mat. Takže to je první tah, kdy si říká, dobře, když půjdu dáma na F2, minimálně hrozím možná nějakým nepříjemným matem. Druhá věc, co dělám? No, zabraňuju možná tahu dáma C7. A proč? Protože když půjdu dáma F2 a soupeř půjde dáma C7, což je v těchto pozicích normální tah, tak asi vezmu a dáma F6. To dáma F6 je docela nepříjemné políčko a i touto variantou, i
tímto slovesem, že chci se dívat na pole F6, si zdůvodním, že ten tah dáma F2 je pro mě dobrým tahem. A ještě třetí věc, která je v této partii možná nejdůležitější, že dáma F2 měla místo pro tohoto jezdce, který ten jezdec chce jít na E2, G3, H5. Prostě platí pravidlo, že na křídle, kde chceme hrát, a už o tom tady bylo video, musíme dát co nejvíc figur. To je pravidlo o tom, jak hrát aktivní šachy, že tam potřebujeme hodně figurek, tak tady ta bílá si říká, dobře, dáma F2 ještě dělá prostor pro figurky, abych na křídle, kde budu hrát, byla nejsilnější. A když se podíváme, jak to šlo, tak to šlo úplně přesně. Dáma F2. Věc 8. Jezdec C2. Co dělám? Přemysťuju figurky na královské křídlo, kde chci být lepší a tam chci přehrát soupeře. Přesně podle tohoto, když si toto řeknu, tento tah je pro mě dobrým tahem. Jezdec G3. Co dělám? Opět. Kůň se dostává na stranu šachovnice, kde chci soupeře přehrát. Když si takto odpovím, tak mám dobrý tah, protože ten tah má význam. Jezdec H5. Kůň si stoupil na prostor černýho, protože jestliže tohleto je můj prostor, tak všechno, co je dál, už patří černému a je úplně super, že na území černého už mám moji figurku. To je známka aktivity. Jezdec H8, král B1. Dobré, co dělám? Preventivně utíkám z nějakých hrozeb. I tak se ten tah dá označit. A teď zahrála bílá střelec G3, mohla vyhrát po tahu jezdec F5. Opět si to můžete zdůvodnit, že jdete už do boje a po vzetí dáma F5 bílá vyhraje. Ale na to, že jsem chtěl říct, že každý tah si musíte nějak slovně ohodnotit, je strašně důležité, protože spoustu lidí po své partii, když se jich zeptám, proč si hrál tento tah, tak řekne, nevím, prostě nevím. A to je špatně. Když máte na výběr nějaké varianty, nějaké tahy, tak si vyberte tah, kterému vy rozumíte, který si můžete slovně okomentovat. To je strašně důležité. A tohle to je cesta, jak hrát dobré šachy. Výrazně dobré šachy. Druhé pravidlo, které je taky pěkné, jenom si to připravím, že říká, nehledejte nejlepší tah, protože to vám bere čas, to vám bere energii a říká se, že šachovou partii nevyhrajete na nejlepší tahy, ale vyhrajete na to, že uděláte méně slabších tahů než soupeř. To je pravda. Takže dostali jsme se do postavení, kdy černý přemýšlel, co má hrát a říká se, že v této partii Leko přemýšlel víc než půl hodiny, možná 50 minut a zahrál tah D6. Je logické, že tu věžku chce nějak dostat ze svého území. D6 je ale špatný tah z jednoho důvodu a to uvidíme, jak ta partie dopadne. Přitom F6 byl tah, který není nejlepší, není špatný a je dobrý. Ten tah D6 má jednu nevýhodu, ale obrovskou. Kdyby ten kůň se musel zpátky vrátit na B7, třeba po tahu B4 jednou, a když bude tady pěšec, tak ten kůň už se do hry nedostane, protože když bude na B4 pěšec, tak budu brát políčko na C5 a ten kůň na B7 už nemá D6. D6 má nevýhodu, že oslabuje pole C6. To je další nevýhoda. Takže kdybyste si po tomto tahu řekli, co děláte, tak byste si mohli říct, tahem D6 si oslabuju pole C6, tahem D6 si dělám ze svého jezdce na A5 nemohoucí zvířátko na B7.
Tah F6, já jsem, všichni jsou si jistí, co tuto partii komentovali, že ten tah viděl Leko, ale nebyl pro něj dost dobrý a chtěl zahrát lepší tah. Takže ta partie šla D6, výměna, výměna, B4 je jezdec B7. A přesně, kůň nemůže ani sem na B7. A ten kůň, co si řechtal na A5, tak už dořechtal na B7. Prostě to není kůň a to je obrovský problém toho černého. A bílý prostě zahraje vyžené střelce, vymění věžku. Tady je krásné pravidlo, že když má soupeř nehrající figurku, on je pěkný, kdyby šla sem, tak stejně nemá políčka, tak měňte ostatní figurky. Víc se ukáže ty nehrající figurky soupeře, když už mu žádné jiné nezbývají. Když jde 8, vylepší figurku a má pole C6. Zlepším figurky a když už ten černý má tady tohleto a bílý má tady tohleto, tak je to jasný. Když E7, i tady platí ta poučka, co dělám jako bílý. Když si řeknete, jdu na 7. řadu, tak to je jasný argument, ten tak rád. Vyměním hrající figurku, ten musí v pěšce vyhraju. Pěkná ukázka na dvě pravidla. A to pravidlo, že hledáme často ten nejlepší tah, nás zavede do bludiště, kde zahrajeme ten nejslabší tah. Vidím dobrý tah, není špatný, nestrácí, dokážu si ho okomentovat slovně, zahraju ho. Nechám ten slabý tah, ať zahraje soupeř. Tak, podíváme se na další poučku. A tohle to je absolutně základ dobrý šachů. Když nevíme, co máme hrát, když stojíme hůř, když opravdu tápeme v pozici a nejsme si jistí, nemůžeme hrát tah pěšcem. A to se ukáže v této partii a nebojme se, i tohle to dělají silní hráči, tohle je partie hráče 2600 bílýma a 2585 černýma. A dostávám se do pozice, kde ten bílý stojí pořád o chlup líp. Nestejné barevní střelci, aktivita je strašně důležitá, když jsou nestejné barevní střelci. Tak, černý není prohraný, ale je trošku horší, protože bílý má všechny tři figurky lepší. Ještě tady špatný král na G7. Černý by tady měl hrát nějakou figurkou. Nepokází si to, neprohraje. Něco. A černý zahrál H5. To je prostě porušení pravidla, že v těžkých pozicích, v obranných pozicích, anebo když nevíme, co máme hrát, hrajeme pěšcem. A tohle je pěkné pravidlo, protože nám ušetří spoustu času v časových a tísních problémech, v těžkých pozicích. Prostě ani nebudeme přemýšlet o tahu pěšcem. Tím ušetříme spoustu energie a vyhráme spoustu partií. H5. To je porušení pravidla. Nejhorší na tom je, že se oslabuje pole G6. Když je tady pěšec, tak to G6 je chráněné. H5. A bílý si říká, dobře, tak nebudu nikam spěchat. H4. H4 může bílý, protože stojí lépe a bude čekat. Když jde 8, vylepším střelce, neměním. A opět se dostáváme do pozice, kdy ten černý zahraje F5. A to je podruhé. Ještě stále stojí v těžké pozici, stále se nedostala ze všech problémů a zahraje podruhé pěšcem. A teďka to už je smrtelné, protože nejenom G6, ale ten král na G7. A ten bílý toho moc neudělal. Prostě zahrál 6-7 tahů a ten černý v těžké pozici zahrál dvakrát pěšcí. A když to otevřu jednou, tak se podívejte, jak to dopadne. Dopadne to mnohem hůř, než kdyby ten černý těma pěšci netáhl. To oslabení je strašné, v nestejnobarevných střelcích. Dáma H8. Někde tady se ten černý vzdal. Dostal se sám ale do takového postavení, když zahrál H5. Tady tohle to děláme všichni. Jsme v těžké pozici a zahrajeme pěšcem. Dostaneme se z těžké pozice
Ale ty pěcové slabiny nám tam zůstávají a na to potom to prohrajeme. Ne na špatnou pozici, ale na to, že jsme ve špatné pozici táhli pěcem. Podíváme se na poslední pravidlo. Je takové, já když jsem ho viděl, tak jsem si říkal, že je zvláštní, ale má něco do sebe. V této pozici je úplně jasné, že chcete hrát jezdec D5, protože můžete vzít na E7, možná můžete dát šach a pak dávat nějaký mat. Ten tah je prostě na první pohled správným tahem. Ale tady v těchto pozicích to platí, že toho jezdce z toho pole D5 nikdo nevyžene. Takže o tento dobrý tah nepřijdeme. Proto se pojďte podívat, co ten bílý udělal. Bílý, že ten černý počítá s tahem kůň D5, ale zahraje střela z E3. Dá si do hry figurku, i tak si ten tah okomentujte. Vzít to moc nejde pro jezdce z D5, jezdce z E7 a třeba nějakým matem. Takže dáma C8. Stále jde jezdce z D5. No ale proč si nedám ještě dáma H5? Ten tah mi neuteče. A největší legrace, a to pravidlo se ukáže po tahu dáma E6, že bílý zahrál jezdce z D5 až na třetí tah. Ale v tom třetím tahu ten tah byl nejsilnější, protože dáma stojí líp než stála, střelec stojí líp než stál a jezdec D5 už je docela nepříjemné, protože přichází G6. Jezdec F6, jezdec a vyšť A1. A ten černý Nakamura se vzdal. Takové zvláštní pravidlo, ale když budete v pozicích, kdy vám ten dobrý tah neuteče, tak si tu pozici ještě vylepšete, protože na konci ten váš dobrý tah bude ještě lepší. Tohleto video jsem chtěl říct, že vám může přijít na pomoc, když budete v pozicích a když si nebudete umět vybrat správný tah. Pravidla, jakože každý tah musí mít svůj význam, je zlaté pravidlo. Pravidlo, že v těžkých pozicích nehrajme pěšci, je zlaté pravidlo. A já věřím, že jsou to pěkné věci, které když si malinko zapamatujeme a budeme v naší šachové partii přemýšlet a váhat, a když si vzpomeneme, tak nám to zachrání partii, vyhraje partii, pomůže najít správný tah a budeme mít ty šachy zase o trošku radši. A to je cílem tohoto videa a já věřím, že to stojí za to se na tohleto video podívat. Přeju vám překrásný den, spoustu dobrých tahů a někdy příště na YouTube. Čau. Čau.